Poslední červencovou neděli se děti v Čížové rozloučily s prázdninami. Zlivičtí dobrovolní hasiči si společně s dalšími nadšenci pro ně připravili pohádkové putování s názvem Pohádkový Jakub. Za netradičním dobrodružstvím se vypravili také Tereska a Kačenka Dudovi z Čížové. Na vyhlídce u kostela svatého Jakuba na ně čekalo první dostaveníčko, a to z Indiány. U nás si vyrábí čelenky, pak je namaluju jako indiánky nebo indiány a můžou si zkusit střílet z luku a z kuše, aby si zkusili, jaký to bylo lovit zvěř. Po náročném lovu se pokračovalo po modrých fáborcích k druhému stanovišti. Po cestě ještě holky musely plnit další úkoly v podobě různých českých hádanek, na které měly správně odpovědět. Samozřejmě za malé pomoci rodičů. Modré značení je přivedlo až do Aleje otců, přímo k hodné čertici a kovbojce Jessie. U čertice určitě děti plní úkol, kdy příprava do školy, takže začínají vlastně písmenkama, skládají buď písmenka z uhlíku, nebo kreslí uhlíkem písmenko. A u mě vlastně takový, jako, že už trošku zapojujeme pohybové hry, takže buď můžou vyvenčit mýho koně Bulíka, anebo děti hážou vlastně míčky do klobouku, aby si trošku taky zvykli už na to, že nějaký ten pohyb začátkem školy. A pohybu bylo opravdu dost a dost. Další zastávka byla u babky s klubíčkem, kde na děti čekal nelehký úkol. Jsme zkoušeli zavazovat uzel nohama. To bylo nejtěžší. Kromě netradičního zavazování uzlíků měli ti menší za úkol sesbírat rozházená klubíčka nebo sestavit pohádku. Největší zájem byl o červenou karkulku. Jestli mají šikovné prstíky, si Tereska s Kačenkou vyzkoušeli u další pohádkové postavy, u Popelky. A společně se zahradnicí si zaspívali známou písničku Šel zahradník do zahrady, při které si navíc i pořádně protáhli tělo. Pohádkové putování končilo u čížovského špejcharu, kde holky Dudovi i ostatní děti dostali zaslouženou odměnu. Já jsem dostala meč s Kačkou. Tak tu malou namaluju. A sestřička? Taky. Pak jsme dostali ještě nějaký tašky. Líbilo. Hodně se mi to líbilo. Je to dost dobrý pro děti a oni to dělají hasiči tady odsaď. A právě dobrovolným hasičům z Livice jako organizátorům akce patří velký dík, protože děti si poslední den prázdnin s pohádkovými postavami skvěle užili. Houby ve škole. Přesně takhle se jmenovalo loutkové divadelní představení, které si na 30. července připravili písečtí loutkáři. Jsme písečtí loutkaři. Písečtí proto, protože jsme z Písku, a loutkaři proto, protože jsme dostali do vínku loutky takovým, jako bych řekl, zázrakem. Normálně se objevily loutky, jsme si je opravili a začali jsme hrát pro děti loutkový divadlo. Tentokrát se loutkáři vydali do Čížové, konkrétně přímo do barokních prostorů místního špejcharu. První patro se změnilo v malé divadelko s šidličkami a kobercem jako hlediště. V půl páté už byla téměř všechna místa obsazena a tak se pomalu mohlo začít. Dneska to bude zase kabaret, bude to pohádka, protože začíná škola, takže to bude pohádka o houbách a pak bychom dali po čertech pohádku, protože jsem tady nějaký čerty viděl. A tak se na pódiu nejprve předvedl hříbek Sameťák, Klouzek, neposlušné Václavky a paní učitelka Bedla. Ukázali dětem, jak to chodí v lesní škole a jak se čte v lesní čítance. Depa, stejně si toho medvěda jenom vymysleli, aby mohli zmizet. Pak už přišlo na řadu kouzlení, které v podání hudebníka a řezbáře Ivana Hofmana slavilo u dětí veliký úspěch. On měl lahev s vodou, nejdřív to tam takhle trošku vylil na podlahu. A potom do toho strčil tušku a potom to zase obrátil a ono to neteklo. Potom to zkusil jeden kluk a on to vylil celý. Kromě kouzlení si děti mohly společně s divadelníky zaspívat pohádkové písničky, jako například Královské reggae, Když se načančám nebo Tři čuníci. Po krátké kouzelnické a hudební vložce následovala druhá pohádka, tentokrát o ustrašeném čertovi. Ten si zaběhal i v obecenstvu a vzbudil tak všeobecné veselí. Co to je? No, takhle letí moucha, udělá bzz,
vychytíte. Neblbost, co? A pak už jen zazvonil zvonec, ale ještě nebyl úplný konec. Ještě si každé dítko mohlo dát malý dortík jako takovou sladkou tečku, nejen za loutkovým představením, ale za celými letními prázdninami.